nemůžu, něco se Vážně? Co říkáte? Nádherná postava. Co jste tam napsal za komentář? To by mohla být maminka mých dětí. Ráchel po něm strašně čumila. Ona už teď má docela čísla. Má jsou fake. Stydlivá. Opravdu? Já. si, že wow, už to tam ovládne. Já bych se ho nevybrala. Mě nejvíc ona seděla. Ty jsi jako jediný viděl osobně. Bylo to zajímavé, no. Ale, ale, něco tam proběhlo. Nějaký skryp? Co na tom bylo zajímavé? Je větnamka. Potřebuje no. prostě někoho, kdo jí skrotí. A no. si, že to je nějaký Ježíš a prostě Tarzan. Dlouhý vlastně nic moc. Sandro Austria, já ho oholím. A druhá Rachel. To, to je masakr. Dostane nejvíce hejtu. Ne, Rachel, nic oproti něj. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hodina pravdy. Jak si můžete všimnout, jsme tady dneska v relativně hojném počtu, takže to vezmeme postupně. Hezky od začátku. Sportovec, model, influencer a zápasník a zároveň náš třetí jubilejní společný díl. Adam Sedro, vítej. Ahoj. Mala jsi to někoho třikrát? Ne, ty jsi úplně první. Privilegium. Like, yeah. Já si no, toho děkuji. velmi vážím. <laughs> Pokračujeme po mé pravici. Krásná modelka, influencerka, podnikatelka, uh, trošku šakira, uh, <laughs> Natálka Kočendová. Ahoj bítej, Adrianko, děkuji moc. Vlastně jo, šakira, sorry. Spívat no. zpívat neumím, ale... A v neposlední řadě taktéž influencer, trenér, sportovec a taky zápasník, někdo ho může znát z Clash of the Stars, z zápasu s Vaškem Mikuláškem. Ano. Já vás zdravím, děkuji Samuel za pozvání. A taky děkujeme, že jsi dorazil. No, proč jsme se tady vlastně teda dneska sešli? Všichni máme jedno společné, myslím si, že všichni víme. Je to předešla řada Love Islandu, tedy Love Island Trojka. Z čehož tedy plyne náš eh, dlouho očekávaný nový koncept? Eh, relativně dlouho jsme na tom pracovali, takže doufám, že vás to bude bavit a vás taky. A bude to taková Love Island Season. Teďka přes podzim. Ale co je ještě důležitá věc zmínit, uh, nebudu tady sama, jak na hosty, <coughs> tak celkově. <laughs> uh, toto je, prosím, pěkně naše druhá moderátorka. Takže <laughs> to, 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 to pozná. Takže to tak. Od tohoto dílu tady budeme vždycky společně, takže na to se těším. Já, na to já se moc těším. Dvě <laughs> blondýny, máte se také na co těšit. <laughs> Jaký o toho máš očekávání? Jak se na to těšíš? Já se na to moc těším, protože my si tady budeme zvat vlastně všechny uhum. účastníky, kteří vypadnou, takže jsem ráda, že to budeme mít hned z první ruky a bude to zajímavý. Já se na to hrozně těším, takže myslím si, že můžeme začít. Co nás teda dneska čeká a nemine? E, začneme rozhovorem s váma dvěma. Uh -huh. A uh -huh. potom, potom samozřejmě přesedláme na téma Love Island, ať už to byla naše season, probereme nějaký nejzásadnější momenty, na co moc rádi vzpomínáme, ba naopak na co třeba ne tak úplně rádi vzpomínáme. A potom samozřejmě probereme i novou sérii, nový účastníky a co si o tom vlastně celkově myslíme. A co si hlavně o tom myslí lidi na internetu. Ty Takže internety. Dej... Ty internety. Internet. <laughs> Takže moje první otázka. Myslím si, že to vždycky můžu hodit tak do placu a chytneme se toho ano. tak všichni vzájemně. Uh, jak se změnil váš život od té doby, co jste se vrátili z Love Islandu? Víme, že Sandro tam byl, tak. Jak já jsem tam byl na maskok. <laughs> na motočku. Ano. Ale vlastně i ta... já jsem ho <laughs> Já jsem málem vyhodil, ale já jsem to přežil no. a pak mě vyhodil Bruno vlastně. Mm -hmm. Jak dlouho jsi tam byl? 12 dnů. Dva týdny. Mm. A ty jste, vy jste tam došli čtvrtý den a Vštětý on si vzal dván. Venice, že, kterou jsem měl. Ale Mála pak mě zachránila pec. Rachel, která vlastně si vzala Honzu. Takže tam byla mm -hmm. Ma, Mariam, Lu a já mě zachránili kluci, jinak bych letěl domů, mm -hmm. To by bylo ještě hodně na kdybych tam čtyři dny jenom a... No. Takhle jsem si to aspoň trošku vycužil a, mm -hmm. a Luce tam se tam stejně vrátil. se takže... vrátil, ale vlastně, jak se Mariam? Mariam? Mariam, Mariam. jo. Čtyři dny. Ty... Ja si to furt No, to, byla tam, by. byla tam hodí hodí by to dobu. Hm. Kto, kto by to bylo na no, osňu? Hm, tak oni nezrozumel. to měli s Honzíkem relativně jako hezky rozjetý, ale myslím si, že to tam nebylo úplně nějak kompatibilní. Hmm. No a dámku, já jsem tebe no. měla úplně jako prvního hosta, když vznikal celkově tady ten podcast, tak mě by zajímalo, protože ty jsi tam byl až do konce, jsi byl až ve finále, a. tak jak tobě se změnil celkově život tady po té reality show? Tak já si dovolím povědět, že mě se asi změnil navíc do všech účastníků a není to iba uh, samotnou Uh, samotným Love Islandom. Samozrejme som sa sťahoval po 7 rokoch z Austrálie, takže prakticky se všetko zmenilo mm. v môjom živote, či už v prostredie, kde žijem. Um, to, čo robím, tomu, to, čemu sa venujem, potom samozřejmě bol tam, alebo teda stále je nějaký fame, alebo teda uh, můžeme si všetko Lidi povedať, môžeme si všetci jsme na tom istom, jsme prostě věrně uh, verne známe osoby, <coughs> takže Zmenilo se toho hodně a stále se ešte mení, by som povedal, stále sú nějaké věci, veci, ktoré sú nové pre mňa, jo, s ktorými sa učím nějakým štýlom mm -hmm. pracovat a tak, takže uh, prostě za jeden rok neprekopeš ten život, ktorý si žil celý život, predsa já nemám 30 rokov, som bol zvyknutý na úplne iné veci a teraz všechno uh, všetko iné, prostě mm -hmm, všetko iné. Mm -hmm. Ale ako, berem, to, berem to pozitívne, je to super, je to, mm, ako by som povedal predtým, som môj život bol super. Mal som sa fajn, zarobil jsem som si pěkné peniaze, žil jsem na na peknom mieste, ale byl to skôr taký monotón, uh, stereotyp, áno, mm -hmm. bol taký kolotoč. Uh, a teraz sa deje neskutočne veľa věcí V priebehu jednoho uh, jedného mesiaca mám uh, Samozřejmě k tomu sa dostaneme, neviem predbiehať, ale či už je to teraz najbližší fight, či budem mať niečo mm -hmm. takéto všelijaké veci, veš, to jsou to, to, to sú to sú nejaké veci, ktoré v živote bych uh, by som asi nedosial, keby nejedem do reality show, mm -hmm. takže můj život je momentálně taky a nevím, jak to nazvat, um, všetko možné. Mm -hmm. <laughs> Film. Takže Love Island ti toho dal dost? Jo. jo, ale a... Co ti vzal, by mě zajímalo? To jinak, asi prvníkrát, když ke, se mě někdo něco to a každý se mě pýta, co mi dal, ale uh, upřímně ještě otázku, co mi vzal, jsem nedostal. No vzal mi hlavně tu Austráliu, to je stále ještě tak pod uh, nějakým stylem je to prostě srdcovka. Još, ja som tam zažil uh, neskutočne krásne roky a dovolím si povedať, že Austrália ma prekopala v hlave, v nejakom tom mindsetu. a um, dovolím si povedať, že mi tiež zmenilo život. Ako takto, ľudia sa ma pýtajú, či mi lova zmenil život? Áno. Ale ja dávám stále na to prvé miesto tu Austráliu. Keby nehodím do Austrálie, tak neviem, prosím mě ta Austrália překopala úplně, kompletně vo všem. Mm -hmm. Tím, že jsem žil sám, bez rodiny, bez uh, kamarádů, prostě odkázaný na samého seba, takže ma to naučilo strašně vela. Um, otvorilo mi hlavně dveře do světa, tím, že jsem se naučil angličtinu, tím, že jsem začal poměrně veľa cestovat. A či chceš, či ne, prostě když začneš cestovat, tvoj život se změní. Mm. Uh, takže, čo mi vzal, za, vzal mi tu je Jako takto, ještě raz, sorry, uh, keby som vedel ten život, do ktorého som sa dostal teraz, je super, ale keby som ho vedel nejakým štýlom preniesť do Austrálie, akože chápeš, že som povedať, to isté, čo sa deje tu doma, ale keby mm. sa to dialo v Austrálii, top, to by bylo To, no, to, by to, Zrovna to sleduju, videli ste to no, to no, Ja som, já, já som to videl, je to, no, to je pecka. A hlavne ten, k tomu se můžeme potom dostat. Oni V té Austrálii ten low-ball berou úplně jinak, jako u nás samozřejmě, u nás se to sleduje a tak, ale u nás je to, je to prostě vojna nějaké negativity s, s pozitivními ohlasmi a tak, ale v té Austrálii je to úplně jinak. Uh, Více sa mi to páči, ako to berú tam. No ale možná, nevím jen tam. <laughs> <laughs> Spále, to můžeš. I ti účastníci, že ono to je spíš jak tu to handle, že oni se jakoby neupnou na jednoho člověka, se kterým ah, jsou jsou dokonce, ale hodně se tam ano, ano, ty ano, páry. Ano, jsou tomu strašně otvorený. Prostě tam, tam jsou také změny v průběhu dvou dní, že já ja čumím někdy a prostě Něco vyzerá strašně safe, tvůj vzťah, že prostě uh, toho ne, neexistuje, že by ho vymenila, alebo on nevyměnil ju a prostě přijde někdo jiný a... Uh -huh. To neznám Bye. takovýhle případ. <laughs> ne? Adri, <laughs> neklam do kamery. <laughs> ne, takže chcete říct, že kdybych byla v Love, uh, Love Islandu v Austrálii, takže by mě všichni to, byli. To byla <laughs> wow, that's so impressive, you know. This <laughs> hero. <laughs> ne, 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 jakože samozřejmě to, uh, všetko je to nějaké té mentalitě, ale hmm. teda... Uh, Austrálie je úplně jiná v zmýšlení, a ty lidé jsou hmm. úplně jiný, takže já se tomu nečudujem. Hmm. Sandro, co tobě to všechno přineslo? Ačkoliv jsem tam nebyl sice tak dlouho. Tak jako já jsem některý? tam byl vlastně jenom chvíli. Já jsem tam měl. Já jsem začal špatně, já jsem tam měl hroznou smůlu na ty holky. A mě to taky vlastně. O, z Brojná jsem se přemyslel do Prahy, protože v tom broně byl, byl jsem celý život, a už jsem tam neměl co dělat a taky mi to změnilo strašně moc život. Co se týče pracovních příležitostí, Instagram je vybouchl. A i na to, že jsem tam byl takovou chvíli, tak jsem z toho trošku vytřískal víc a no a teďka bojuju s holkama. No samozřejmě je to, to je to ne, otázka. A to je asi všechno. No a ty jinak, jsi řekl, dělal, že, děla, že jsi udělal špatné kroky, co bys si udělal jinak? Tak určitě bych změnil ten medailonek. to jsem. To bych, a pak bych taky. Tak bych možná trošku víc zral. Tak to pro mě to byly první věci, jo, první uh, rozhovory před kamerou a tak a mm. to si nikdo nedokáže představit, je to prostě, teď jsem natáčel taky nějaké medailonky, co se týče toho kleše a kamarádu měl hrozně dobře mluvit jako víc kamarádu tam a oni prostě ne, neuměli říct ani slovo, oni viděli tu kameru a prostě stuhli a neřekli nic, mm. takže Udělal bych to celý jinak, no, to ale jinak to bylo, je, bylo to neschutečný, bylo to zážitek, poznal mm. jsem tam sám sebe, strašně moc mi to dalo, poznal jsem díky tomu strašně moc nových lidí, jo, a co se týče v té Praze, kamkoliv vejdete, tak ty lidi se s váma baví, že vás viděli v Lafajlandu, takže to je, takže to za mě to bylo super, mm -hmm. bylo to super zážitek. Mm -hmm. Koho by se teďka zpětně vybral? Taky mě nepadla tady ta otázka. <laughs> tak jako asi nikoho, protože já jsem tam byl vlastně ty, jako kdybych tam zůstal díl, tak určitě Diana se mi tam líbila, Petra, tebe bych si vybral, takže tady ty, ty tři vlastně, kdybych tam byl díl, no, ale my jsme se vlastně nepotkali vůbec, takže jako nejvíc asi tu Dianu, no. Hmm. No, jaký aktuálně máte cíle a plány po tom všem? Rozjíždíte třeba něco vlastního? Tak já mám plnou hlavu prostě fajtu, to je těž něčo úplně nové. No kdy se na to můžeme těšit, na ten zápas? 26. oktober, jako je oktober po česky? Já mám stále s tím problém, to je neuvěřitelné. Já to vždycky musím počítat. 10. měsíc. No, říjen, ano. No, tak všechno se okolo toho točí, No, ne všechno, samozřejmě mám nějaké povinnosti, ale upřímně hlavou jsem už prostě v tom 26. oktobri a som velmi zvědavý, jak to celé dopadne. Hmm. No a jak to do, dobre dopadne, tak potom, ty vole, nevím, či to môžem prezradit, teraz. Jasně, že můžeš. No, ne, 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 a bude prvý turnaj v Česku. Uh -huh. uh -huh. Jaký nový organizátor? Ne, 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 fajná challenge. Prvýkrát jdu no, do Česka. Uh -huh. Prvýkrát jdu do Česka, do Prahy v decembri. Uh, chystá se velkolepý turnaj uh, na konci roka a tam akcu těž. Um, hlavně skrz toho, že já som si to slovák, ale väčší výtlak mám v Česku, čo sa týka nejaké popularity a tak, keď si poznám svoj Instagram, tak prostě drvivá väčšina ľudí sú z Česka, alebo teda mm -hmm. z Prahy by som povedal. Takže oni ma tam uh, strašne chcú aj na ten december, ale ne, nechcem uh, budeme jako ako dopadne tento október, ak by to celé dobre dopadlo, ak sa nezraním, uh, tak hned vlastne naběhám na ďalšiu prípravu uh, na ten december. Takže ja budem mať podzim po česky, u nás je to jeseň. <laughs> pro a uh, takže u mě to bude celé v uh, nějakom športovom dělání, prostě box, tréninky, příprava. to vidíme u tebe na Instagramu, jo, že makáš, takže. Jo, takže, takže chcem se hlavně teraz na to soustředit a potom ještě možno něco se udeje, potom fighte, <coughs> něčo... <Zajímavé. laughs> mm, něco zaujímavé. Něco ohledně bojových sportů? Ne. Něco ohledně televize? Tuším. Přecházíme k tématu, Letošní Love Island. Prosím, pěkně, tady máme takto krásně všech deset pohromadě. Asi moje první otázka, co říkáte na takovou tu top desítku, tady ten výběr nový řady? Kdo začne? Začnem já. Můžeš. Já jsem mal tu čest poznat jich osobně, všechny. Ano, vlastně, ty jsi byl mm. teďka na press tripu. Jo, jsem se vlastně vrátil mm -hmm. v noci a, a je to dobré, bude to zajímavé. Neviem si představit, kdo si koho vyberie, alebo kto s kým skončí. Už mám nejaké také typy, ale bude, tak to, tak zaujímavé. S bude to zaujímavé. to uh, tak, s Co to sledovať. Tak týka chalanov, tak jednoznačne môj favorit je, je Dušan. Ja poznám osobne. Uh -huh. Môžem si dovoliť povedať, že som mu to nejakým štýlom uh, vnucoval, <laughs> Celý ten lowland. Island. Jsme o tom spolu kecali. Uh, Sretávame sa vo fitku a tak. A přijde mi dost podobný typ ne? Čiže to je to nejstarší na vlastně, Takže já si myslím, že bude, že bude velký hráč a já si myslím, že Terka, čo je vlastně hned na ním. Ano. To je taky můj typ, je to prostě, on těž, když přijde na otázku, jaké jsou jeho typy, tak prostě černovlase, černovlase, modrouke alebo tak dále. A nevím. já jsem o obou dvou teda četla, že už by jim nevadilo založit rodinu, oběma. Jo. Mm -hmm, jak Dušan, tak... To bude zaujímavé, hlavně Terka je trošku mladšia od něho, asi jo, tam je, 10 je, rokov je. rozdíl, ale kdo ví. Uh, ďalej, uh, pán vedla Dušana uh, je asi taky největší jsem povedal. povedal. To je Pavel, myslíš Pavel. z Rzečka, kudrnatej. Je, trošku Virdo, alebo taky divný, bychom Čo co může být dobré, je, pre... yeah, prostě budeme hovorit na rovinu. Jasně. A, A v čem? Jako Celkové způsobení. Jo, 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 tak vystupování. On je vlastně uh, IT, IT, uh, který nějakým štýlem začal cvičit a trošku sa chce nějak, chtěl by změnit svůj život a Jasne. tak, ale prostě to i ty z něho nevyťahneš. <laughs> takže je to takový weirdo, ale co je pro pre, pre show, je dobré. Podle mě to bude dobré pro show, lebo mm -hmm. prostě jeho názory, alebo teda odpovědi, co nám dával, když jsme s ním robili nějaké rozhovory, tak byly, já ja jsem normálně kolikrát odpadával z něho, mm -hmm. nečak, prostě nečekané odpovědi. Tomáš je, je taká trošku už známá tvář na Slovensku. on, uh, Jo. A nebyl jeden tov, nějaká svatba. To je no, vlastně Dušan. To byl Dušan. Ne, ten, Dušan, Dušan. Yeah. Já jsem to teda neviděl, ale četl jsem nějaký komenty. On, právě, on má, vtedy, on má, vtedy, on má vtedy dlouhé vlasy, takže to trošku může být uh, také milné. Ale se nemu to, jako že na kolik Jo, 32. 32. No, yeah. Je vidět, že je starší než ostatní. Mm, ale jako yes. fešný chlapec. chlapek. Jo. To mě fajn. A ďal... čím je teda známý tady tento uh, na Slovensku? Nebudeme jmenovat, že s kým chodil předtím, ale je známou, známou influencerkou mm -hmm. na Slovensku. Uh, takže skrz, neviem, nechcem podať, že ju, ale prostě tiež chalanisko uh, cvičí veľa, je taký športovec a má aj celkom slušný Instagram si myslím, co sa týka followers a ďalej chalani, strašný sympatiaci, aj Tadeáš, aj Erik, mm -hmm. velmi na pohodu, Erik strašně dobre komunikuje, mm -hmm. je úplne kľudný, je, má dobré názory, žil v Anglicku, takže jo, ano, ano. Je, uh, je taký tiež open-minded a Tadeáš taky. Mm -hmm. No a slečny, mm -hmm. nás no, co ty můžeš? Pojď, pojď ty, ty. <laughs> Kterou můžeš povedz, Tak já ty, já si určitě černovláska za mě dostě se sítí. Carol? Ano, Carol. Ano. Tak tu hodně můžu. Pak <laughs> <laughs> vedle ní tu blondýnu. Ta, jakože viděl jsem na Instagram, tak tam má něco lepší fotky, než tady tahle. A to by som, sorry, Takže... že tě skočil, skočím do, já jsem viděl ty komentáře, alebo teda ty prvotné reakce lidí a jsou to fotky, strašně fotky. Mm. Jsou, to umele, jsou to taky, možno že umělecké fotky, mm. uh, ale naživo život vše všichni jinak. Ale ještě potom tam budeme mít fotky všech jednotlivců. Takže teďka Hej. Uh, by bylo lepší, kdybychom zkusili třeba spárovat, kdo s kým by se nám eventuálně jako tak mm. k sobě hodil. Mm. A potom si je probereme všechny hezky dobré. postupně. Dobře, dobře. Takže za mě, osobně, už jsem, když jsem to tak projížděla, tak mě by si teda ta Tereska jaký hodila k tomu Dušanu. Dušan, že? Jo. Mm -hmm. abych, jí dal, abych mu dal Karol. Buď to, nebo to, no. <laughs> Takže, pravda. Um, Vicky, je strašně cool. Tenistka. Baba. Tenistka, športovkyně, má, má krásnou postavu a vlastně v té tváři by som ani net, netypoval, že to je ona. Mm -hmm. Protože ta fotka je divná. Uh, mm -hmm. Ale je těž uh, velmi pěkná baba. Strašně na pohodu. Úplně mm -hmm. byla vysmětá. Jedno s druhým, takže Jul by som dal možno, že. Mm... Tady až. Vážně? Jo. Hmm. Dále uh, blondýna v středě s. s, Anette? S Paulo? Uh -huh. Co Tomášovi? Tomáš, prostě, s Já si, že... mm, si taky myslím, že s tou Kristínkou by si mohli tak jako padnout. No a... hej, a Erik, no, ostalo to prostě, ale já ja si reálně nevím představit nikoho, hmm. uh, té ty Carol. Lebo... Ona je hodně taková dominantní. Je. Je. Taky A... mi z těch videí... Můžu poprosit překliknout další fotku, tak bychom je mohli hezky postupně všechny probrat. No, tak o něm se teda říká, že je trošku IT, trošku. Tvoje favory. Můj? Ale nechci, aby to bylo obrané v zlom, ale nice. je taky. Dvě, <laughs> Hele, ale to není vůbec zlé, Teďka veš? chci jenom říct takhle mezi náma i divákům, že to je náš první dojem. Jo, je to první, první dojem ve? podle fotky nějakých prvních pár jako rozhovorů a může být všechno úplně jinak během týdne. Jo, tak, můžou tak, se tak. vybarvit úplně. Takže tady to jsou čistě jako naše první pocity, Aha. dojmy a emoce. A ještě než budeme pokračovat, tak my jsme taky měli hrozné fotky, jo. takže je těžké soudit jenom podle této fotky. Jo, jo. Teďka včera jo. jsem si povídala s partnerem, můžu to říct, a koukali jsme zrovna na tu moji fotku a on, cože, to seš ty, no, tak to je hrozný. Mně to vlastně dali ty pět fotek vlastně pro tím viděli, že? Pro když jsem vlastně mm -hmm. té vily, tak mi dali těch 5 fotek, že nech si nějakým silom vyberem a tak a já, mi se nepáčila ani jedna. No. Hovorím si, že ty vole, to čo je. Jo, jo, Ale když jsem vlastně přišel na vilu a viděl jsem vás naživo, tak něco úplně jiné, veš, hmm. jakože hmm. ty fotky, je to, nevím, nevím, proč je tak. Tak uvidíme třeba, ale... nás Pavlík překvapí, můžeme dál? Mě už překvapil. já už jsem viděla nějaké reelsko na Instagramu a mm. vypadal tam fakt dobře. Ano, dobré, on vypadal dobře, on není, není uh, on je fešák celkom, mm -hmm. no ale uvidíme tým chováním. Hmm, o, no. ako, to, ako to dopadne s ním. Tak máme tady Anetku, nádherná postava za mě. No třeba taky, na to jsem se díval na Instagramu a tam prostě mě připadalo hezčí než na to úvodní Co jsi tam napsal za komentář k jejímu videu? <laughs> Co jsi tam napsal? Můžu, Zas, mě tam označil najprej. To, to ty můžeš, než také, že? To ty můžeš, že? A já jsem mu napsal. To já hodně můžu, to by mohla být maminka mých dětí. <laughs> Tak se to zase ale, ale, ale A je, tak... je příjemná, mě se líbí blondinky, myslím že takže... to bude taková jemnější bytost v té vile. Jo, je mm -hmm. taková uh, kludnější, um, ale fakt kočka, jakože mm -hmm. vyšší, pekná postava. doufám, že ne 190. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. ne. Na 77, má si myslím, jo. To, to bude nějak ne. k... Jo, jo, jo. Uh, takže já si myslím, že bude těž, celkom dobrá hráčka. Mm. Chlapci po něm půjdu určitě, takže... Jo, a, a ona řekla něco takového, že nemá ráda hlučné ženy. Jo, Takže jo. si myslím, že bude mít velký problém s Kristy. Jo, to si Christy, taky myslím. No se teď jo, se dostaneme. To dostaneme, dostaneme ale... se. Můžeme Uf. dál, prosím. Erik. Tak uh, za mě tohle je fakt hrozná fotka. Jakože mě tady na té fotce jsem si řekla, hmm. tak to jakože není dobrý. Mě se směla, jakože no. Ráchel po něm strašně čumila. <laughs> jo, to <laughs> Taka ona pikoška, říká, ano. A dost má jakože něco, ale velmi na pohodu chalan. Mm -hmm. Strašně. To už jsem už vzpomenul. Super já komunikuje, my... no. super výstup, a i dobré vizera. zvědavá, jak bude působit na těch kamerách a jak tam celkově mm. bude vypadat, protože... Jo. Ale já, můj osobný uh, uh, názor, já si myslím, že po něm babi půjdu Fakt? Celkovo, velmi. Mm, tak, tak jsem zvědavá. Natálko, co ty ani říká. Mně se líbí, já mám uh, ráda s něčí typ... <laughs> Takže mě se líbí, no, ale jako jak říkáme, ty fotky jsou prostě strašné. To, mm. to je fakt katastrofa. Já to si myslím, Čech, že by mě nevyměnit fotografa, protože to je hrozný. <laughs> Takže jsem zvědavá, jak bude vypadat, ale určitě je to jeden z mých favoritů asi, tak dála bych mu druhé místo. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, jo, jo. Tak, můžeme pokračovat. Tereska. Uh, nadějná influencerka bych řekla. Ona už teď má docela čísla. Například no, jsou fake, nejsem si úplně jistá, jestli je to nadějná influencerka, ale viděla jsem taky, že má jako spoustu sledujících, máža. ano, taky jsem dívala. Já se jako já ji osobně neznám, já, já, ne. já jsem ji vůbec neznala. Mm. Moc stýdlivá. Opravdu? Moc. Jo. Protože šla do La <laughs> Kolik jí je? Mě se 20. na ní líbí hrozně její oči. 20. Mm. Jo, ona je moc je, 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 krásná, je jako pekná. Tady, tady, když jsem se díval na Instagram, tak mám tam samozřejmě lepší fotky. Tady je taková obyčejná, ale taky bude asi zajímavá. Hmm. Ale toto bude velký problém. A třeba Pauli byla taky stydlivá nakonec, hmm. jako by se odvázala, protože se o toho Honzíka mohla opřít, když tam byly. No a právě proto, že ona mala toho Honzu. Hmm. Honzo je až příliš energický a má mega rád, takže on hmm. nějakým stylem pomohl v tom. Uvidíme, jako ale je fakt stydlivá. Hodně. Jo, My jsme hmm. mali také pripravené všelijaké ankety uh, s chalanmi a tak mm, trošku spicy niektoré otázky a nechcela na vůbec. vôbec. Mm. Rávim si, že wow, to, hmm. takže toto bude trošku problém, na tom lova, ale nebudete mať aj všelijaké súťaže, jak si pamätáš rúžového slona. Ale no. to si zavzpomíname ešte. Růž... Za to musíme probrat, som tie, že musíme probrať. To, to, jenom to, to, jenom těžím, to, to, jenom to, a to bude to, big a... No a toto je duš, Hele, Dušky. za mňa je proste fajnovej, hezkej, fashionnej chlap který si tam fakt by mohl jít jako pro nějakou ženu, se kterou by zůstal. Užky to tam ovládne, podle Já si mě. myslím, že má takový charisma, hezký do, dobrá postava, dobrý tělo, takže spíš, aby mu tam padla nějaká baba Donoty, no. Celou necenzurovanou full verzi najdete opět na herohero.co lomeno hodina pravdy a budou to menší, jak by řekl Adam, drb drbačky. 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 To zní hrozně, vidíme se tam. <laughs> Viděl jsem i v druhých bombshells. Asi do Je velký challenge, mám z toho změšané pocity. To budou chtít všichni vidět, komu by se vám třeba hodila. Já si taky největší výrdu, by jsem povedal. Uh. Je, prostě budeme hovorit na rovinu. A v čem? Uh, si myslíte, že vypadne jako první? Fú, uh, já si myslím, že...